Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tyhle pěkný sady od společnosti RifleX. Jdeme na to. Společnost RifleX jsme se tady už představovali, takže zhruba víme, co od ní můžeme čekat. Nahoře fíčku, jako vždycky budete mít odkaz na to představení vlastně kompletně celého to jejich sortimentu, takže všech věcí, které v tom vlastně naleznete, v tom jejich sortimentu. A dneska se podíváme na tyhle pěkný sady. Přišly nám relativně nedávno a líbí se mi, že jsou vždycky zaměřený na jednu určitou zbraň, respektive na jeden typ zbraně. Takže ať už to jsou samonabíjecí pušky, ať už to jsou pistole, ať už to jsou brokovnice, nebo například i nože, sekery a podobný, tak vždycky na to máme svoji vlastní sadu. V té sadě nalezneme veškeré produkty, které nabízí společnost RifleX a které se týkají vlastně toho daného sortimentu. Celkem tady přede mnou můžete vidět nějakých 5 krabic. Máme tady 3 velký, 2 malý. Můžeme se podívat do každý, nicméně za mě to není úplně potřeba. Můžeme si rozdělat jednu a vysvětlit si zhruba ten princip, jelikož my tady vždycky na straně potom máme ukázaný, co v té krabici přesně je. Tak pojďme se podívat za mě asi na tuhle brokovnicovou sadu. Tyhle zbylý si dám takhle dolů. A můžeme si ji rozdělat. Líbí se mi ten princip. Já vlastně otevřu takhle tu krabici, nahoře najdu rukavice a najdu tady brýle. Možná se ptáte, proč tady máme brýle, rukavice jsou asi jasný, i když je pravda, že u žádné sady jsem neviděl někdy, že bychom tam měli tyhle plastové rukavice, které máme třeba v Albertu na nabírání pečiva. Nicméně je tady máme, díky tomu potom, když potřebujeme čistit zbraň třeba někde venku, nebo zkrátka nemáme k dispozici rukavice, tak tady se je klidně můžeme vzít a nebudeme mít špinavý ruce. Brýle jsou asi jasný v okamžiku, kdy budeme čistit někde nějaký prostor tím sprejem nebo čímkoliv takovým, tak je velice nepříjemný, když se vám dostane ten sprej do oka nebo olej nebo cokoliv takového, jakákoliv nečistota, a právě proto tady máme brýle. Jedná se o naprosto standardní ochranný brýle tohohle charakteru, jsou vlastně celý průhledný, jenom si je nasadím a můžu čistit, jo? Kryjou mi vlastně ten zrak, nejsou to střelecký brýle, nic takového, jenom takový obyčejný pracovní. No a v okamžiku, kdy já se chci vlastně podívat dovnitř, co já tady naleznu, tak já si to můžu tím způsobem takhle vytáhnout nahoru. A jak je vidět, tak mi to v tom drží, což je naprosto super. Já to otočím takhle, ať vás tam neštve to světlo. Což je naprosto super, jelikož já se to takhle doma vytáhnu, takhle se to položím a můžu si z toho brát, co budu chtít. Co tady naleznu? Naleznu tady standardně čistič hlavně, je to taková ta pěna, ke který právě máme i tu trubičku, tuhle hadičku, jelikož já to na to nasadím a můžu si to krásně zavíst i do dlouhý hlavně, což je naprosto skvělý. Mimochodem ta pěna na hlavně funguje opravdu velice dobře. Následně tady mám potom ten military soap, je to mejdlo, který funguje dobře na pokožku v okamžiku, kdy to máte špinavý, například v nějakého karbonu a takových věcí. A následně tady najdu 2 takovýhle menší balení. Jedno z toho máme vlastně teflonový mazadlo, což je asi jasný, k čemu to budeme potřebovat. A to druhý je keramický mazadlo. Takže 2 mazadla, každý na jednou část zbraně. Následně tady mám potom takovýhle sprej, který je čistící, je to takovýto CLPčko, mám tady stlačený vzduch a mám tady následně ten teflonový nástřik. Teflonový nástřik si můžu dát na části zbraně, který potřebuju ochránit před nějakým dalším mechanickým oděrem, jelikož ten teflon na tom potom vydrží, nebude se mi tam tolik zachytávat špíny a samozřejmě je tam i takový malý film, který mi trošku ochrání ten povrch. Takže vlastně takhle tyhle části tady krásně mám takhle před sebou. Jak je vidět, v jedné takové bedínce se nám skrývalo relativně dost věcí. Ty ostatní sady, jako je například sada na čištění pistolí, tak mají zpravidla stejný tyhle 4 lahve, to znamená, mám tam vždycky teflon, mám tam stlačený vzduch, mám tam CLPčko, mám tam pěnu na čištění hlavní, vždycky k tomu mám i
mýdlo, ale co se mi tam může měnit, tak například u tohohle z toho spreje na zbraně, tak tady mám potom klasický malý olejíček, nebo u sady na zbraně mám klasický malý olejíček a u sady na pušku mám ještě takový grafitový sprej. Nicméně všechny vždycky obsahují brýle a všechny vždycky obsahují ty rukavice, což si myslím, že je takový fajn detail a v moc jiných věcech, respektive asi u žádného jiného výrobce, který by dělal podobné věci, jsem nic takového neviděl. Následně tady máme potom dvě tyhle malé sady. Ty sady si můžete všimnout, že jsou identický. Oni jsou nazvaný každá jinak. Tahle je vlastně takový pocket set, takže takový opravdu zmenšený věci. Máme tady daný CLPčko, máme tady standardní olej a máme tady zase ten teflonový nástřik, ale jak je vidět, tak už je mnohem menší. V té druhé máme úplně to samé, jediný co, tak se to jmenuje jinak a je to vlastně právě ta sada na ty nože nebo na cokoliv, co má vlastně čepel a co potřebujeme chránit před těmi vnějšími vlivy. Přátelé, co já si o tomhle myslím? Myslím si, že to je moc pěkně zpracovaný, líbí se mi ty krabičky, ta prezentace je tady opravdu hezky udělaná. To, že ty věci od Riflexu fungují, to víme, dlouhodobě se to používá, nejsou na to žádné stížnosti, ale je fajn, že tady už vlastně máme takovou předvolenou sadu a pro člověka, který si chce zainvestovat nebo si chce zkrátka koupit něco takového domů a chce si všechno doma čistit sám a chce na to mít od A až do Z veškerou chemii, která k tomu slouží, která je k tomu příslušná, tak si myslím, že to je super alternativa. Já si můžu úplně v pohodě koupit takovejhle set, dostanu k tomu všechno, co potřebuju a doma to můžu používat. No, přátelé, za mě to bude asi všechno, šlo mi jenom o to vám tady ukázat v rychlosti vlastně ty sady, jak jsou dělané, co v nich zhruba najdete a co od nich můžete čekat a to bude pro dnešek všechno. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.